Krásný den, milí přátelé. Já dneska pro vás bych chtěla udělat takovou menší reportáž, nebo spíše rozhovor s velmi zajímavou paní, která se jmenuje Alena Pustková. No a proč zrovna s paní Alenou Pustkovou? Protože jednak je to skvělá restaurátorka v našem městě v muzeu Beskyd ve Frýdeckém zámku a jednak také proto, že je dcerou paní Františky Pituchové, což je velmi známá osobnost tady v našem Podbeskydí. Je to totiž tak, jestli se někdo zasloužil o zachování lašského jazyka a tradic, tak je to právě paní Františka Pituchová, která lidi rozesmívala svojí poezií. A ta poezie, ta mě velice zajímala a já už jsem kdysi na Svobodném vysílači nějaké její básničky recitovala, přednášela a jsou velmi milé a tak trochu těžké na ten přednes. A dneska tedy půjdu za paní Alenkou, aby mě povyprávěla o své mamince, třeba nějaké zážitky. Abych se přiznala, tak mě ta paní Františka Pituchová upoutala také hodně proto, že ona často nosila kroj. Byla to krásná žena a kroj milovala a velmi si ho ctila a vážila. A já se právě té paní Alenky na ten kroj zeptám, jak to s ním vlastně bylo. Ještě než tam dojdu do té umělecké dílny restaurátorské k paní Alence, ještě bych vám něco, pár větiček řekla právě o té paní Františce. Já myslím, že to byla opravdu neobyčejná žena, jak se vypráví ve spoustě článků, které o ní vyšly. Takže paní Františka se narodila 2. dubna roku 1928 ve Starých Hamrech, což je okres Frýdek-Místek, a odešla v roce 2012. Byla to básnířka, interpretka lidových písní a já si ještě pamatuju, když jsme s manželem instalovali výstavu u beskydských výtvarných umělců na Ostravici, tak ona tam vystavovala své verše, které doprovázela svými kresbami a také na to zahájení výstavy právě vystupovala v tom kroji a mě tak to utkvěla v paměti. No, prostě už tenkrát mě zaujala. A taky bylo moc příjemné nebo zajímavé, že mluvila po našemu a zpívala lidové písničky z našeho kraje. A dokonce vydala několik sbírek své poezie. Věřím, že pokud byste měli zájem, určitě byste nějakou sbírku ještě mohli sehnat. Tak v roce 1988 vyšla její první sbírka pod názvem Mojím rodným. A v roce 1995 už to byla sbírka veršů pod názvem Pěsničky od srdce. V roce 1997 to byly Hlupoty a ještě v roce 2003 vyšla její básnická sbírka pod názvem Pozbírané po našimu. Já bych chtěla třeba během toho natáčení nějak vložit do videa svůj přednes těchto básní, aspoň 2 nebo 3 básničky bych vybrala a třeba nakonec toho rozhovoru přidala. Tak já už jsem skoro u cíle a jsem hodně zvědavá na tu dílnu. Já jsem ji viděla sice nedávno, ale tam je vždycky něco nového a mě to prostředí velmi láká, protože je takové umělecké, plno nějakých sošek a starožitností a já starožitnosti miluju. Tak sama se velmi těším a natočím vám, co všechno v takové restaurátorské dílně paní Alenka má. Nebojacná tetka. V novinách pisaju, jsme v popřední řadě, jak se v našem kraju morduje a kradě. Tětuško, slyšíte, jste v chalupě sami, jak se ubranitě, bají přes zlodějami. Ty by enem přišli, pěkně jich přivicu, no nech mi ukradu roku v polovicu. Teď už jich mám vela, z chuti bych jich dala. Byla by kryfnější, mladší vypadala. Kdyby mi ukradli revma, co mě trápí, řekla bych zlodějům, že jsou dobří chlapi. Těžko radit. Pýtala se stará koza, susedové kravy,
či poslucho v televizi Zemědělské zprávy. Krava čelo skrabatila a ocasem šastla, prý na trihu neprodala ani hrudku masla. Všade samé margariny maslem navoňané, její maslo mezi nimi zbylo neprodané. Vyzývali, aby lidé chtěli naše zboží, ať se nám ta hospodárka hned tak nepoloží. Možná by postačilo, kdyby měla enem napísanou cuzu firmu nad svojím vemenem. Také je to včilkaj s nami. Každý somo inač. Některému kvitnu lany, jinému květinač. Tak paní Alenko, já vám moc děkuji, že jsem se mohla tady ocitnout v této krásné restaurátorské dílně. A jsem moc ráda, že si můžeme na chvilku popovídat. Jo? Tak já bych vás nejdříve poprosila, jestli byste mohla něco povykládat, zavzpomínat na svoji maminku, paní Františku Pituchovou. No, tak maminka mě vždycky v mých činnostech podporovala. To jo. I když jako chtěla jsem původně ještě hudební svoje nějaké talenty rozvíjet, a to ne, to říkala, že už to je hodně. To si myslím, že jsem měla možná větší talent na tu hudbu, než na tu vytvarnou. Ale vedli mě k tomu od malička, takže vždycky jsem měla doma plastelínu a s hlínou jsme tvořili. Mm-hmm. Takže člověk musel být zručný a to se mi v životě moc hodilo teda. Takže jako hračku jsme vždycky mývali kapesní nůž, jako všechny děti. No, přizávali jsme rodičky z kůry, chtěla jsem u lesa, takže jako... No a mamka, která tato vždycky jenom z okna kontrolovala, jestli se neublížíme. No a jinak mě to vždycky podporovala, takže kupovala mi materiály, koupila mi ve 13 temperové barvy, první v tubě, jak byly. Mama to jak začaly fixy, jak čalmodory. No a většinou vždycky jsem něco vyráběla. I ve škole jsem vyráběla, že mi učitelky jako říkali, že jsem hračička. Trestali mě za to. Mamka mě po třídních schůzkách taky vždycky pokárala, že si na mě stěžovali, ale tam prý jim řekla, že to bude možná jenom moje povolání. Vidíte, už tenkrát to mě, se tam mě bránila. Já jsem si dokázala s něčím podle hrát, podle věcí, s ničím. Mm-hmm. Jen tak prostě, to si tam něco jako ze svačiny, z chleba, tak jako jsem si aha, tak je jasné, že jste ten talent umělecký poděděla po mamince, no, že? No tak jako, myslím, že celé té rodiny, protože mám toho strýce Jana Satinu, který taky jako maluje. Malíř, a to byl jako nejmladší brácha, protože jich bylo 5 sester. A on vlastně, když byl svobodně ještě, tak byl muzikant. Uh-huh. Hrál na kytaru a byl taková jako opravdu uh-huh. osobnost na Ostravici. No a pak se oženil, začal malovat. Takže, a je úspěšně jako hodně na těch výstavách na Ostravici, tam je velice vyhledávaný. No a potom a všechny ty sestry nějak tomu umění tíhly. A teď mám ještě jedna žijící sestra, tak ta vyrábí pro panenky chaloupky, vždycky pletla, háčková. No a prostě to prostě nějak z nich, i když vzdělání v podstatě neměl nikdo žádné, protože tenkrát jako to ani tak nějak nešlo. Mm-hmm. Mám sestřenice, které jsou ohromně nadané prostě a v životě jako se k tomu nějak nedostali, akorát to z nich nějak tryskalo prostě. Jo, že jedna pracovala v normě a tam po sobě nechávala malůvky, že to sbírali ten pan bednář, co dělá smalty, tak on to vždycky po ní nacházel. No a strašně se jim to jako líbilo, takže tak jako tak jenom to drousili to umění prostě. Tak jenom já jsem se teda furt jako pachtila, protože mě v tom podporovali, že takhle se jako dopachtila až teda do toho Brna na Obrunku. Aha, uměleckou průmyslovku no, v Brně jste studovala. Bylo to složitější, protože to byla ta doba v těch 70. letech, kdy tady tam náš Šermanský kraj jako nestál o výtvarníky, takže nepodporoval ty přihlášky. Takže k přihláškám je museli pozvat, ale už mě nepřijali pro to, že nebyly kvóty z té naší oblasti tady. No, dneska jsou školy v Ostravě, dneska je to jednodušší, ale tenkrát... No já jsem chtěla v těch 15 dělat návrhářku. Jsem formalovala nějaké takové prostě jako časopisy, co vedla ve 14. Ano, to, dokonce mi to dala profesorka, jak byly 50. naše oslavy v Finlandě, tak ona to měla schované a dala mi to, takže to mám časopisy, opravdu mám tu horní dílně, to vám potom příště ukážu někdy. No a v těch 15 mi řekli, že když jsem byl návrhářkou, tak se musím vyučit krejčovou, protože to musím taky, to se musím umět ušit, to navrhnu. To byla blbost, to není pravda. Tak se mi to stížilo, protože jsem se teda vyučila, potom zase nebrali do prvního ročníku, kdo byl starší 18 let, už kdo byl, tak to nešlo. No a tak jsem se tam potom dostala i ve 20, teda zase na třetí pokus na propagační grafiku.
Tak jsem měla v Brně pěkných pár let, kdy jsem opravdu jako se kamarádila třeba s Libuší Šafránkovou. Vážně? Ivo Bítovou. On je ta Šafránková šla už do Prahy potom. Veškonová šla učit. No, to vám se ho vidím. Paní Libuška Šafránková byl můj idol, prostě já mám doma tisíce fotek, obrázků. No, oni už tenkrát ušli prostě jako do ty Prahy, Veškonová, taky Daša. Ano. No, akorát ta sestra tam, co hrála od Šafránkové, ta Mirka, tak ta studovala právě tu na BHŠku. Ano. No a to jsem mám jako radši já celkem. Tak ta ještě tam studovala, ale Odřík Kajzer, oni všichni šli tenkrát jako. Ale s kým jsem se opravdu kamarádila, byl Maroš Kramár. To jsme schodili do jedné hospody s tím hercem, jako. Jsme netušili, že... To jsou ta pravá slovenská umělecká. No, to bylo 17 nebo kolik tenkrát, mě bylo 20, takže jsme se chodili jsme jako s těma konzervatořecky do jedné hospody. No ale tam se mi zase, tam je hodně ovlivnila kamarádka, protože mě vždycky hodně ovlivnilo takový dobrý lidi, kteří mě nasměrovali. Ano. A tam je kamarádka právě říkala, že máme tady zámek ve Frýdku, že je tady výborný člověk, ten Milan Boris, a že bychom si měli prodloužit to Brno ještě o jeden rok. A ona už dělala konzervatorku na Raduně na zámku a na Hradci a Moravici. A taky se jmenovala Alena Srkalová, Jirjevská, teď se jmenuje. Takže v důchodu teda, ale je vynikající teda opravdu. A ona mi říkala, pojď, ještě si uděláme jeden rok a přihlásíme se na nadstavbu jako při Moravském zemském muzeu. Já jsem vůbec nevěděla, co to je. Já jsem si myslela, že restaurátoři jsou takový ti, co prostě hrady, zámky a barokní obrazy. A tohle byli konzervatoři. A tam je tady ta pomočka, že konzervátor, restaurátor, protože konzervátor musí i restaurovat, ale restaurátor neumí konzervovat. Jo, to má na to zase jiné lidi potom. Takže to takový, takový nenápadní, tiší, univerzální u těch muzeí. A že má každé muzeum nějakou dílnu, to jsem netušila. A že u nás tam je takový bezvadný chlapík, ten Milan Boris, a furt takový historie mi o něm řekla, tak jsem se vypravila. Tak jsem přišla ten zámek, seznámila jsem se s ním a udělala jsem tu dílnu a už jsem nikde jinde nechtěla v životě. Yeah. Už jsem chtěla tam. To byl rok 81-82. Já jsem ještě potýč po škole pracovala jako průvodce v památníku Josefa Kaluse na Čeladné. Aha. Jsem byla úplně první, tak tam se ho zakladali. Tam jsem byla dva roky a tam jsem se strašně trápila. Protože já jsem nechtěla být průvodce. Jsem nechtěla provadět tě lidi, mluvit k těm výpravám, těm autobusům. To, na to jsem si nezvykla teda. No a potom jsem teda jako se poznala s tím Janem Borisem a tak jsem se snažila, no bylo to těžké, protože bylo místo jenom pro jednoho, byly kvóty taky na všechno. No a tak postupem se mi podařilo, protože on byl hodně nemocný, on by si měl obrnout dětskou, takže špatně chodil a už potom jako fakt jako to zdraví ztrácel, skončil na vozíku. No a vždycky, jak jsem se to mohla dostat, tak jsem otěhotněla, no tak zase to bylo takové. A podařilo se opravdu 20. listopadu 89 po revoluci těsně, jsem to nastoupila definitivně, tak jsem prožila všechny prostě ty události tady už v kolektivu prostě. No od té doby, vlastně jsem to byla v tom roku 82, no 38 let nebo kolik už tady pracuju, pořád mě to baví teda ještě. Ani jeden den se nepodobá druhému, jo, opravdu se tady člověk nerudí, tady se pořád něco děje. No a to, že jsem byla u toho Milana Borise, tak jako to, že jsem měla nějaký papír z nějaké nadstavby konzervatorství, neuměla jsem nic. No a u toho Milana, dívala jsem se mu na ruce právě, jsem se všechno naučila. Pomáhala mi i s tou závěrečnou prací, tak jsem jako to kontrolování, protože jsem nebyla schopná ani vytvořit prostě zprávu nebo něco. A všechno jsem se naučila opravdu až při pochodu takovém prostě při té práci. A tak se mi v životě vyplatilo prostě vždycky být ve správný čas na správném místě a s tím správným papírem vzdělání. I když jsem to dělala v době, kdy opravdu nebyla šance, protože kdybych vystudovala propagační grafiku, tak bych se nedostala do žádných takových nějakých jako dílen ateliéru, protože to tady všechno bylo takové už obsazené. Jo, že Václav mě měli svoje, potom nějaké šachty, tam bych se dostala třeba, a to byla Písmová Jiřina, tam se malovali jenom prostě rekordy a to mě nebavilo. No a jinak prostě Slezar měla, to všechno je takový ty své místička, tak si prostě jako hlídali, tak tam nebyla šance. No ale v muzeu prostě, no objevila jsem úplně nový svět, který bych opravdu nepoznala, neby ty moji kamarádky. Protože jako, by mi to nasměrovalo někde jinde, ale od té doby tím muzeem žiju, i když potom za paní Řekli Břízové
mě tady jaksi propustili s tím, že budu dodavatelsky dávat práci. Jo, takže se změnili trošku poměry, že já jsem vlastně potom byla na živnostenský list. Mm-hmm. Ale muzeum mělo se mnou smlouvu. Ano. A jako dávám jí stejně práci, ale je více papírování, no. Mm-hmm. No tak teď vím to celkem jedno, ale... No jenom, že teď je právě čas, abych já po sobě zanechala taky zastupce. A proto jsem si teda vybrala tu dceru, která taky... Ty moje děti i syn mi pomáhal, jo. Mm-hmm. Syn dělal potom tu muzejní papereutiku, dostal se i na vysokou školu muzejní, ale už ho to nebavilo studovat. Mm-hmm. Taky rád pracoval rukama, ten dělal kovy a takové věci, takže taky si ho beru občas na výpomoc. Ale tak, ten už jako má jiné zase zaměstnání, nemají čas na mě. No ale ta dcera jako, se mi jako tak jako hodí a taky dívá se mi na ruce. No to je super, že to vlastně takhle pěkně pokračuje. No je to, je to taková jako povinnost, protože jo. Předávat to dál. Ano. No akorát nejsou žádné školy teď na to, jenom ty vysoké školy jsou. A to už ona jako už taky nechce. Mm-hmm. Takže pokud to bude ten živnostenský list, ještě to nemáme dořešeno. Tohle ještě jsme si jako do toho ten koronavirus a tohle, takže nemáme to ještě jako dořešeno. Tak to bude možná otázka až příštího roku. No to zvaní to muzeum, bude asi finance krácené nějaké. Takže uvidíme, ale to muzeum prostě je tolik možností. Loni jsme dělali novou expozici, tak to jsme se u toho strašně všichni pobavili. Tam se řešili prostě problémy neuvěřitelné, třeba jak se měla našít, jak si ty narameníky na mysliveckou uniformu. A šlo se mu to tady. Tak ty naše doktorky běžely zjišťovat, kam to vlastně patří. A volali na mě, ne, máš to špatně. A ukázali mi ten film za trnkovým keřem s tím Tomášem Holým. Kde to ten hajny? Jo, a kde to měl teda, když ne tady? Tady. Jo, tady, aha. Takže, tak to musí být to jsme řešili na nejvyšší úrovni. To musí být přesně, jasně. No to tak, jako, takové různé problémy, strašně mi to bavilo. Slamník nad slámou, sláma se ránská scéna, že? Tak jako takové, no. Máme krásnou expozici, se přijďte podívat. No určitě se přijdu podívat. Na no. Už jsme jednu cenu vyhráli, za region Valašsko, myslím, jako nejlepší Valašský. Teď jsme přihlášeni do celostatní soutěže, tak nevím, no, tak uvidíme. Jo, to je krásné. Máme krásné výstavy, bych tam byla rada, opravdu, aby ty holky uspěly, protože se tomu věnovala tak hodně práce. A byla jsem ráda, že jsem byla u toho, protože to je tak jako práce jednou za 20 let, když se něco takového mění. Udělalo se super moderně, digitálně, prostě to tam jako různé projekce. A, takže jsem strašila, že jsem u toho byla. Jinak té práce za mnou vidět dost na tom zámku, rytířský sál, všechny ty obrazy jsem měla v dílně dvakrát. Jo, to jako, vždycky jak tam sedím, tak se dívám, jestli nějaký nevšel nepadá. Profesionálním okem. To je krásné. Takže ta práce za mnou jako zůstává hodně a teď prostě, když už se tak jako více mě bavím, tak jako, a ty lidi soukromníci prostě chodí mi tady s obrázkama. Jako nemám žádnou reklamu nikde, protože bych se z toho zbavil, ale vidím reklamu, to už nějaké webové stránky, to ne, oni si to řeknou mezi sebou. A vždycky někdo přijde a slyší, že tady někdo opravuje, tak jako chodí nový a nový lidi. No tak jako místo by to mělo nějaký trošku úklum už, protože už jsem v tom věku, kde už se mě ptají, jak ještě dlouho vydržím. No tak jako dokud vydržím, tak ještě jako bude, no. No a tak snažím se tu dcerku teď trošku, aby viděla. No pokud teda opravdu ta práce vždycky bude. Takže to už třeba takové ty už je nechávám dělat, aby se naučila, které materiály, čím na červotoče, jakou povrchovou úpravu. No já tady to zase dělám to větší umění. No. No, je to krásná, aby mu dostala, že i stělenou parohy a papoušku vzdobánky. No a potom ten můj vnouček taky vypadá, že bude manuálně zručný, opravdu. No teď byl v první třídě, tak tam už učí ty svoje spolužáky psát husým brkem a takové jako. Akorát mi říkal, že měl špatně se říct tu špičku, tak a už to spravil. Tak to jste asi musela v minulém životě už taky něco takového dělat, nebo... V minulém životě mám to vypozorováno, no. Jsem byla nějaká hrozná statkářka, nebo nějaká lepší paní. Ano. Protože já jsem si takové ty karmy různé musela odžít v tomto životě. Jako třeba, já nevím, takové běžné věci, které si myslím, že asi jsem byla já ta zlá, která prostě asi ty lidi trápila, teď jsem třeba já nevím. Nevím zrovna, prostě já mám doma kočky, takže vždycky jak ráno ty kočky musím nakrmit, tak se první nakrmím kočky, říkám tak, jakoby první musela dochlívat, jo, nakrmit je zvíčal. Tak nějak se dávám takové souvislosti. No a jednak mi, to jsem tady taky s dcerou řešila, strašně chybí nějaké věci, chybí mi, takhle, já jsem byla nějaká kněžna,
Chybí mi řidič, lepší. Auto. Ano. Nebudu sama jít, potřebuji řidiče. Zahradník mi chybí. Na té zahradce, tam mě to nejde prostě. Já jenom v konci začnu. Jako, nebaví mě to prostě, potřebuji zahradníka. Kněžná jste určitě. Takže se mi líbila kuchařka doma. Jo, říkám, manželka, ty bys potřebovala služku, říkám, jo, potřebuji. Mm-hmm. A narodila jsem se dělnickým rodičům, dva dělníci, jo. Tak říkám, to jsem jinak nepovedla, možná v příštím životě zase. Ne, a jinak jako, nevím, četla jsem třeba tu Poučkovou, Jsem a já jsem ty knižky, jo. Mm-hmm. Že člověk to vypozoruje, nemusí jít do holotropního dýchání, stačí, jak pozoruje svůj život, tak pochopí. Tak asi tak jsem se taky nějak neměla špatně, protože jestli ta karma funguje, tak zase tak strašně to nebylo. No ale jako ty profese, jako ty kuchaři a ta hospodyně doma. No jinak jako, když jsem se učila krejčovou, teda to jsem možná nezmínila, ne? No, krejčová jsem, já jsem dámská krejčová, opravdu. V zakazkovém krejčovství 5 let jsem šila. To se mě v životě strašně hodilo. Mě všichni v tom Brně chtěli na podnájmy, takové ty maminky mých spolužáků, že by mi tam dali komůrku, tam nanosili takové to výměny u závěru, zkrácení kalhot, jo? Že by tam jako živlí, všichni nechtěli. Já jsem nikdy neměla peníze, ale jsem vždycky mít ty peníze někde takhle jako lítali vzduchem, tam 20 koruny a tak. No, a já to právě tak vnímám, že jak to vyprávíte, ten svůj život, že mám takový pocit, že jste tak nějak jako ochráněna a vedena. Ano. Jakoby jo, že něco nad vámi je a já mám takové zkušenosti, mám takový že prostě, když už se ti moji jako ochránci už na to nemůžou dívat, tak oni se zhmotní. Ano. Do nikoho. Ano. Kdo prostě vstoupí mi do cesty, osloví mi jménem, já se s ním pár minut pobavím a jdu jinam. To se mi opravdu stalo několikrát. Mm-hmm. A jedné paní se něco opravovala kdysi a šli jsme s kamarádkama na oběd na pahorek. A já jsem šla přes přechod u Kauflandu. A už jsem na něj vkročila, viděla jsem paní ze spodu. Říkám, je, to je paní ta, ona už mě viděla. Já ji pozdravím, už jsem ji toho neviděla. A vrátila jsem se z toho přechodu a šla jsem k ní a říkala, já jdu za váma. Já jsem vám upekla buchtu. Asi mi asi rok neviděla, jo. Říkám, je, tak jako víte, já už jdu na oběd, já už, on říká, ne, nevadí, tady máte tu buchtu, já jsem vám upekla buchtu. A rozloučili jsme se, a ty ta druhá paní slyšela, jsem říká, co to bylo, jak mi nevím, máme buchtu. Nebo jak potrávila, říkám, nevím. Ani už jsem v životě neviděla, a tím, že jsem prostě vycouvala z toho přechodu, zastavíme na pár minut, to jsou ty osudové vteřiny, když člověk řekne prostě, kdybych o vteřinu byl později, kdybych o minutu dřív, ano, jo, nesradili bychom se nebo něco, že mi to takhle vždycky zdrželo. A já jsem pak šla a všechno bylo jinak už. Jo, a nebo taky jednou jsem, a to už je historka opravdu na medaile zase všechno, poznala takového jednoho mladého muže, který natečil a mě mi zachránil. No, to je tak jako dlouhá historka, zkrátím to. Já jsem ho potom potkala zase ještě, kde jsem ho neviděla asi 10 let. A právě taky, šla jsem z toho oběda a čekala jsem si, no tak, ještě si obejdu na městě, podívám se tam a tam, to při cestě, ale to stihnu, to je půl hodiny, jo. Dobře, a tak jsem šla proti mě tady autu, to knihkupectví, a já jsem říkala, to auto tady stojí divně, jo. No, z které strany to obejdu. A najednou vykoukne řidič a řekne, ahoj, Aleno. Říkám, je, a to jsem viděla, že to je ten člověk, s kterým jsem se před těma 10 lety seznámila. Je, ty tady děláš, ano, tady dělá, jo, tady. A to jo, tak přijď někdy, jo, já tam chodím na zámek a dobrý, ahoj. A šla jsem rovnou na ten zámek. A přijdu a řekla, a já jsem chtěla ještě tam. A to jsem chtěla. Úplně mi to prostě pár minut oslovil mě a já šla jinam. Jo, já prostě to, co jsem měla v prostě neudělala, a zase těch pár minut jako, a šla jsem prostě. Tak to se mi stává. To jsou věci. Když už třeba to nemůžu dělat. No, to bych mohla jako ty historiky opravdu rozhodně, protože to se mi opravdu stává, když oni už to nemůžou dívat i nahoře. A říkal mi taky jeden takový léčitel, který chodí tam za mnou, že tam mám dva anděle strážné, kteří stojí vedle mě. Ano. Jo, jak v tom křesle jsem se dělal, a říkal, no, jsou tu dva. A jak odcházel, říkám, co, jsou tady ještě? A on říkal, no, stojím. Jo, to máte fajn, že to máte spoustu. A já je nevidím. No, já je taky nevidím, ale mi to dávají, je to krásně. Pořád mají, mi to dávají, ale já prostě musím se ty aury naučit číst prostě. No, tak. Takže já jsem mám vlastně dost dobře, protože mám hodně ochránců a hodně lidí, kteří mě opravdu nasměrujou. Hodně takových těch učitelů, já to toho velice vážím. No a doufám, že to teď se říct zase předám, ale jako, tak jako pozoruju.
protože teď mám teda čas s ní opravdu jako povykládat. Takže vidím, že to v té rodině pokračuje. No, tak jo, to je to asi to nejlepší. No, že to, my to máme právě takové jako celkem, že to nedává zase. Takové to všestranné. Ono má takové trošku jako takové, že ona má taky na všechno. Na výtvarné, na hudebku. Ano. No a nechtěla na ničeho, to se nedohutila. Víte, ve školce se teďka bude chodit do výtvarky. No, to je pro ty, co nic neumí, já všechno umím. To mi řekla ve školce. No se bude zlobit, to tam vystříhnět. To snad ne, já se jí zeptám. No a já to teď jako pozoruju, a teď mám prostě toho vnuka, který opravdu teď má napoleonské období, teď obdivuje Napoleona, já mu šiju uniformy. No tak možná, že ho vedu na ten Slavkov, protože tam mám taky kamarád, který chodí bojovat na Slavkov. Osmi pěší půlk francouzsky vždycky, jak se točí nějaký film o Napoleonovi, tam oni jsou pozvaní. A oni jsou na té Jižní Moravě většinou, mě tady tu je pan Řehal, že starý člověk. Vždycky říká, že jsem na Slavkově první mrtvý, protože už to nevyběhlo ty kopce. Se vždycky nechal hned zastřelit, aby ho tam potom ošetřovali nebo něco. Oni tam musí běhat po těch, při té rekonstrukci, takové náročné, vždycky prosím si bláto. ty mladší, tak možná potom, no ale to jsem si vlastně vzpomněla, že jsem přes toho jednoho z toho historického oddělu zháněla pštrosy Péra, protože tady tu krenčovinu se uplatnila v tom, že jsem šila pět muškerických obleků pro ty naše mladé muže, když tady jsou ty různé přelídky v kostýmech. Tak až tam vidíte pět mušketírů, nevím proč pět, čtyři, tak to jsem šila já prostě. Tak to je vaše práce. Kalhoty, taková ta halená, bílé košile. Ano. Klobouky jsem koupila v Tunaku, pštrosy Péra mám z Jižní Moravy. Ty sehnali, poslali mi to v balíku. No a šila jsem je tak, bylo to teda oříšek trošku, aby ty kluci se tady střídají, aby to oblekl každý. Jo. A teď mi říkala právě, že opravdu se tak jako hodí na každého malého, velkého, tlustého, hubeného. No a vypadá hezky, takže teď jsem je viděla někde na internetu, nějaká reklama tam byla, že byly projítky v kostýmech, a byl tam jeden můj mušketýr, takže to je taky takové na věky tady. Prostě jste čarodějka nějaká. A víte co, já bych se nás ještě zeptala, je to trošku možná z jiného soudku, anebo to navazuje, protože vím o vás, že sledujete ten můj YouTube kanál. Tak co říkáte na UFO? Věříte na UFO? Věříte na mimozemské civilizace? Věřím, protože je tolik důkazů a už jako nespochybnitelných prostě, že to nelze přehlížet teda opravdu. Jo. A věřím, že nejsme tady z tohoto světa, že jsme se byli dosazeni, protože ten člověk se liší od zvířat v hodně věcech. A není to evoluce, že bychom se vypipali nějak z těch opis, nebo nějak, jsme prostě jiní. Jiní umíme mluvit, hrát na nástroje, zpívat, vymyšlet literaturu, psát básně. Neumíme chodit od dětství hned. Líšíme se od těch zvířat ve velké, takže nejsme z tohoto světa. Byli jsme sem dosazeni, věřím. Jde o to prostě, kdy to konečně někdo řekne opravdu na vás, a když se přestane o tom lhát, protože ty důkazů už je moc a při dnešní technice už to nejde utajit. Mm-hmm. Tak čekám na nějaké velké odhalení. Já myslím, že to bude velice brzy. Jo, třeba to odhalíte dřív než dřív. Velice brzy, myslím, že už to bude. Věřím tomu, že už se to provalí všechno. No, tak zatím jsem teda nikoho neviděla. Jak ty duchy nevidím ani mimozemšťany, ale třeba nesem to věta vybraná. Ale jo, vy určitě jo, mě potkáte, vidíte, 100%. Možná tu chodí a já nevidím prostě, no, jako, možná je vnímám, ale nevidím. Třeba jo, ale věřím tomu určitě, protože je hodně důkazů o tom opravdu. Ano, hodně. Přesně. Však vy to víte asi líp. No, líp, no. nevím. Že se tomu věnujete jako opravdu hodně. No. Tak mě to zajímá hodně, to je pravda. No, tak jako nejde to prostě přehlížet prostě už v dnešní době. No, tak jako to by se vykládalo opravdu. No právě, ještě by se do večera vykládali, povídali. To je hodně zajímavé. Já třeba možná přijdu zás, mohla by? No já bych opravdu ráda, až budu, to je jako provizorium, tady já jsem tady přechodně, že v té mojí původní dílně, kde jsou ti duchové, teda co mi kradou ten cukr, jak jsem mám pravda. No, tak tam půjdeme na tam půjdeme, tam máme víc takových třeba o archeologii, to vykládala. Milan Boris byl archeolog, takový amatér, ale měl cit a vykopal hodně tvrzí a pevností, dokud mu zdraví sloužilo. Naučil mě vyrábovat střepy ze země. Poznávat je. Mám tam sbírku kachlí archeologické, které jsou repliky, co se tady našli ve Frýdku na zámku nebo na Úkvaldech. A to zase bude povídání úplně o čem jiném potom. Ale i tak to bude krásné a zajímavé, tak paní Alenko, fakt moc vám děkuju. Co se mi ti duchové zjeví do té doby, já budu.
Možná tam třeba nějaké uvidíme. No, třeba to kamera nějak zabere a potom to pověří. Já tam je nějaký kamera je člověk. Tak já se budu moc těšit a děkuji vám za rozhovor. Mějte se krásně a ať se vám ta práce vaše daří. No, zatím se mi daří, takže je to už 38 let, ale daří se mi. Super, děkuji. Taky děkuji.